Takže knížka Neuvěřitelná příhoda práčete Leška, kterou napsal Václav Čtvrtek, nás zavádí do současné Prahy, ačkoliv knížka vyšla v roce 75, tak do Prahy roku 75. A podtitul tam je: Lítáme do kosmu, prošli jsme se už po měsíci, ale ještě nikomu se zatím nepodařilo cestovat časem. Je to doslova pravda, nechci mluvit o těch několika ostatních, ale znám chlapce, který bez složitých strojů dokázal ve zlomku vteřiny přeskočit víc než 5,5 století. Jmenuje se Lešek a slouží v Žižkově vojsku jako práče. Poslali ho před bitvou sbírat kameny do praků. Stalo se maličko a Lešek se ocitl rovnou v našich časech. První se s ním setkal Jarda Kadlec, co neměl zrovna rád dějepis. Bylo to pěkné překvapení pro oba, když na něho Lešek na vrchu Žižkově křikl: Jakou to řečí mekceš, cizokrají nedes je ti rohy zrohatilí. A o tom, jak Lešek žil mezi kluky 20. století, už vám poví tato knížka. Je to všechno čirá pravda, protože to ověřil Augustin Hvozda, profesor dějepisu všech věků. Profesor dějepisu všech věků měl přezdívku, protože na schránce měl profesor dějepisu VV, což je ve výslužbě, ale naše čtverice kluků, kamarádů pražských, si to přeložili jako všech věků. Takže Lešek místo toho, aby sbíral kameny do praků před rozhodující bitvou na Vítkově, tak se uchýlil na vinici a tam sbíral hroznové víno. Díky tomu zřejmě z trestu byl poslán do 20. století. Tady se setkává právě s těmi kluky. Oni mezi sebou i částečně bojují, ta čtveřice, ale nakonec se všichni dají dohromady společně s naším profesorem dějepisu, který u sebe Leška schovává a myslí si, že ho naučí žít jako normálního hocha 20. století. A ačkoliv se Lešek snaží, už se třeba nebojí tramvaje, už se nebojí, když zazvoní někde ta tramvaj nebo když zatroubí motorka. Přesto je vidět, že samozřejmě se mu stýská po své době a že do této naší doby tak nějak nepatří. Oni se snaží vymyslet, jak by teda do té jeho doby ho mohli přenést. Dokonce se s Jardou vydává i zpátky na Vítkov, kde se stala ta záhadná věc, že se tam Lešek zjevil, ale tam se nic podobného nestane. Až nakonec chlapce napadne spásná myšlenka, že s Leškem odcestují do města Tábor, kde je vlastně husitské muzeum, je tam husitské podzemí a tam by mohl být nějaký ten genius loci, který by relativně mohl toho Leška přenést do toho středověku, do toho 15. století. Cestují vlakem i s profesorem, který rád vypráví o dějepise, a náš hrdina novověké Prahy nemá dějepis rád, jak už jsem se na začátku zmínil, přesto se postupně k tomu dějepisu propracovává, no a skutečně se podaří to, že v husitském muzeu v Táboře, kam zajde 5 hochů a profesor, tak tam odcházejí pouze 4 hoši a profesor. Lešek se skutečně dostal do své doby. Proto ta knížka je opravdu pro děti od 8 let, já jsem ji přečet asi za 40 minut, řekněme. Je to poměrně rychle čtivý a trošičku si myslím, že v té době ty knížky ještě vycházely z toho důvodu, aby ty 8leté děti už měly malinký nádech toho, co se budou učit v tom dějepise za 2-3 roky, o tom husitství, o tom Vítkově alias Žižkově, kde vlastně proběhla ta zásadní bitva o Prahu. Profesor tam s hochama právě stojí a popisuje jim, kde leželo husitské vojsko, kde byly ty známé husitské sruby, kde bylo vojsko křižáků, které proti tomu husitskému vojsku táhlo. Takže má to takovej i malinko hlubší význam. Jinak samozřejmě je to opravdu knížka pro ty malé děti, ale já mám husitství rád, takže jsem si chtěl udělat radost a přečíst si něco, co napsal Václav Čtvrtek. A ještě se podívám, co to bylo přesně za rok. Já jsem říkal, že to byl rok 1975, ještě na to mrknu jednou, ale myslím, ano, bylo to v roce 1975. Takže samozřejmě, jak říkám, znovu opakuju, je to pro malé, ale když má někdo malého školáka, tak mu buď tu knížku může přečíst, anebo on si ji může přečíst i sám, pokud
ještě umí číst, pokud neumí číst už jenom v tabletu, což je zhouba dnešní doby.